Thank you.
myšlenky. Na třetím místě velmi dobrá známka je tato teda. Je to z důvodu teda ne jakoby celkové kvality této feny, ale momentálně není ve výstavní kondici. Je to patrné na první pohled, potřebovali trochu přibrát, osvalit. Tady majitel mi říkal, že chovala štěňata. No, je to vidět prostě jenom to osvěstění. Potřebovala by kvalitní osvěstění a hlavně přibrat na váze. Takže to je jediný důvod, takže velmi dobrá třetí. Musíme to rozlišit teda trochu těma značkama, nemůžu dávat úplně všem samozřejmě výborný, tak jo, taky nejde. Takže z toho důvodu musím sáhnout teda do jiných známek. A tyto květiny jsou výborné, obě jsou velice pěkný, typově se trošku liší, hlavně teda nestavně těla, tady ta fena je opravdu krásná, kompaktní, výborný tělesný rámec a hlavně se mi líbí velice typově, takže jako vítězná je tato fena, výborná první, titul cár, výborná druhá je tato fena, vězeňica, kompaktní fenka s pěkným předvedením, ale říkám, tamhle ta fena je. Thank you.